Krásný den, moje jméno je Karolína Jarošová z MyFitnessLife a dneska si společně promasírujeme, protáhneme nohy. Zaměříme se na naše chodidla, na příčnou i tu klasickou klembu, tak abychom promasírovali jak předonoží, tak paty, špičky a zlehka si rozložíme váhu, protáhneme i kotníky a svaly na lýtkách. Bude to takové komplexní cvičení. Doporučuji, abychom tohle cvičení prováděli bez ponožek a bez bot, na podlaze nebo koberci, kde máte kolem sebe, stačí malinkatý prostor, ale abychom mohli pohybovat s těmi prstami a s chodidly. Úplně na začátek si zkuste srovnat nohy tak, jak je mám já, na šířku pánve. Špičky by měly směřovat dopředu. Paty jsou zhruba pod koleny a zlehka pokrčte kolena. Pánev, hlava, hrudník je v jedné línii. Povolíme ramena a ruce po celou dobu podél našeho těla. Brada jemně zasunutá. Zavřeme si oči a jenom si nacítíme naše chodidla. Možná to pro nás bude trošku zvláštní pocit, většinou se chodidly tak až příliš nezabíráme. Zkuste si uvědomit, kde máte váhu. Jestli tam nějaký prst není pokrčený, stažený, jestli vůbec dokážeme vnímat předonoží, střed chodidla nebo zadní patu. Uvědomte si, jak naše chodidla leží na zemi. Jestli vnímáme povrch, jestli je teplý, studený, jestli je nerovný, jestli tam máme koberec. Všechno zkuste zavnímat. Tak. S dalším výdechem už můžeme otevírat oči, ať máme lepší rovnováhu. Přeneseme váhu dopředu na špičky a dozadu na paty, bez toho, abychom špičky nebo paty zvedali. Ještě dvakrát dopředu, dozadu. Vnímejte to rozlišení postavení. Jestli se nám ty prsty mají tendenci zbělet, nakrabatit, jestli naopak ztratíme rovnováhu, všechno jenom pozorujte. Poslední jednou dopředu, dozadu. Až se zastavíme, přenášíme váhu doprava a doleva. Jedna noha se zatíží více na té malíkové hraně a druhá více na té palcové. Nemusí to být moc vidět, ale měli bychom cítit, že tam aktivujeme celou tu malíkovou i palcovou hranu. Zastavíme, zvedneme si špičky prstů, rozšíříme prsty do stran a pak zase povolíme dolů. Třikrát za sebou zvednu špičky, rozšířím do stran a zatlačíme prsty dolů. Snažte se pracovat se všemi polštářkami. Hodně aktivně zatlačím. Ještě zvednu a zatlačím. Rozšiřujeme prsty od sebe a zároveň dolů. Jednou naposledy. Zastavím nahoře. A pozor, teďka zkuste dát jenom palce dolů. Možná pro někoho jednoduchý, pro někoho těžký cvik. Třikrát za sebou. Palce zatlačím dolů. Všechny ostatní čtyři prsty zůstávají nahoře. Jednou naposledy. Zvednu a zkusíme to z maličky. Maličky dát dolů a všechny ostatní prsty zůstávají nahoře. Dolů a nahoře. Je to hodně cvičení i na hlavu, musíme se tam hodně koncentrovat. Nezapomínejte prosím dýchat, uvolňovat se ve zbytku těla. Je to čistě jenom práce v nohách. Poslední jednou. A komu to jde, zkusí dát palce maličky dolů. Všechny čtyři nebo tři ostatní prsty nechávat nahoře. A zase. Srovnám nahoru, palce maličky dolů a zpátky. Už vás nebudu trápit, naposledy jednou. Pak uvolníme dolů, pohoupáme se, paty špičky. Klidně, ruce můžou být v bok, zvedáme se nahoru a pak zase klesáme na paty. Pracují všechny polštářky prstů, rozšiřujeme prsty do široka do stran. Ještě aspoň třikrát nahoru dolů. Dvakrát, poslední jednou, zastavíme. Váha doprava a váha doleva. Rozpohybujeme i kotníky.
palcová malíková strana se hodně zatíží, zvedne a otevře do strany. Ještě dva, pravá, levá. Naposledy jednou a teďka to uděláme stejně. Obě dvě nohy vytočíme palcovou hranou ven a vrátíme zpátky. Otevřeme a zavřeme. Ještě dvakrát. Poslední jednou. To samé směrem ven. Malíkové hrany nahoru, kolena lehce k sobě do X, nemusíme to přehánět. Chceme teďka hodně aktivovat podélnou i příčnou klembu. Poslední jeden. Zastavím, rozložíme váhu. Pravou nohu si zvedneme. Zatlačíme všechny prsty do široka, přeneseme tam váhu a povolíme. To samé druhá. Zatlačíme prsty do široka, přenesu váhu, povolím. A ještě dvakrát pravá, povolím. A levá, povolím. Stížíme si to. Ať je to i trošku cvičení, obě dvě zároveň. Zvednu paty a vrátím. Kolena máme ve směru špiček. Nemusíte jít tak vysoko, musíme už trošku víc pevnit břicho. Pozor, ať nejdeme koleny od sebe k sobě. Čistě jenom dopředu a dozadu. Skvěle, jednou naposledy vytáhnu a povolím. Pravou nohou si opřeme o špičku, levou nohu lehce pokrčte v koleni, prodlužte záda a zapérujte s prstami nártem směrem dopředu. Možná to bude trošku táhnout, prodýchejte. Podle toho, jestli často chodíte v podpatkách, nebo jestli cítíte tam velké napnutí, pnutí, tak klidně trošku uberte. Poslední jednou a půjdeme špička dopředu a dozadu. Tři, dva, poslední jeden. Opřeme si špičku a zakroužíme. Nebojte se přejíždět i přes ty prsty. Zakružte kolenem, kotníkem i celou kyčli. Kdo by chtěl, může přidat velký rozsah v celé kyčli. Tři kroužky, dva, poslední jeden. Zastavím, opřu si zase zpátky, jenom tu naši špičku a otevírám, zavírám. Koleno dovnitř ven, zbytek těla zůstává nasměrovaný vpřed a ani se nehne. Ještě dvakrát. Poslední jeden. A povolím, srovnáme. To samé půjdeme i na naši levou nohu. Nejprve opřeme špičku. Zatlačíme dopředu a trošku promasírujeme, zapérujeme s nohou vpřed. Zkuste i srovnávat pravou, levou nohu, jestli je na tom stejně. Jestli některá bolí více, některá méně, nebo jestli je to příjemné. Špička dovnitř ven, dopředu, dozadu. Ještě čtyři, tři, dva, stojnou nohu můžeme mít klidně pokrčenou v koleni, ať tam máme větší stabilitu, balanci. Poslední jednou zastavím, zakroužím. Přijíždím klidně přes celé prsty, kroužím v oblasti kotníku, kolene, ale postupně i kyčli. Ještě jednou takhle, celý rozsah může být i v kyčli, v koleni. Tři, dva, pevné tělo, jeden poslední. Zastavíme, opřeme špičku, otevíráme, zavíráme koleno. Zároveň tlačíme všechny prsty do široka, do strán, ale uvolňujeme napětí na té druhé noze. Poslední jednou, dovnitř ven. Zastavíme a povolíme dolů. Nohy máme stále rozšířené na šířku pánve. Nádech, prodloužíme záda a s výdechem rolujeme obratl po obratli dolů. Povolte paže, hlavu a střídavě krčte pravé, levé koleno. Je úplně jedno, jestli budete tady, nebo jestli budete tady. Chceme si protáhnout svaly na lítkách, protože nám souvisí s celou naší šlapkou, chodidlem, prstami i nártem. Chceme protáhnout celé svaly nohou. Ještě třikrát. Hlava je úplně volná. Dva. Poslední jednou. Zastavíme a pokrčíme současně. Obě dvě kolena, nádech. Výdech protáhnu. Ještě dva. Jeden poslední.
Zastavíme tady jemně pokrčená kolena, stále váha dopředu a dozadu. Na špičky a na paty. Zastavíme, pokrčíme kolena a přes kulatá záda rolujeme vzhůru. Povolíme ramena. Teď bychom měli cítit, že zadní strana nohou je protažená, chodidla jsou namasírována. Zvedneme se nahoru a uděláme si pár kroků dopředu, dozadu, do celé nohy. Se prodlužujeme, tlačíme do všech prstů. Zastavíme, to samé uděláme i s patami. Špičky nahoru a doťapkáme vpřed a vzad malé krůčky. Nebojíme se hodně do té paty zatlačit. Poslední jednou. Zastavím. Otevřeme palcové hrany a pohoupáme doprava doleva. Teďka už by to mělo být opravdu intenzivnější. Pokud máte kolem sebe větší prostor, klidně choďte okolo stolu, udělejte si 5 kroků doprava doleva. Zastavíme. To samé i na druhou stranu. To je takové zajímavější kývání. Nohy trošku do X, ale na chvilku to vůbec nevadí. Jednou naposledy a dojdeme zpátky na místo. Srovnáme se, vytáhneme nahoru. Váha na pravou nohu. Pokrčte pravou nohu v koleni a opatrně vytahujte tu levou. Boky, břicho, pánev, nic nevystrčují do strany. A pomaličku zase klesám dolů. To stejné druhá. Levé koleno pokrčené, vtažené boky. Zvednu, prodloužím se a povolím. Děláme to proto, abychom si uvědomili zatížený chodidla. Jak na prstech, tak na předonoží i patě. Povolím dolů ještě jednou. Už bychom měli cítit, jak to chodidlo pěkně zabere. Možná bude více roztaženější. Zastavíme tady. Pokrčíme koleno pravé nohy. Dýcháme. Uvědomujeme si tu rovnováhu, jak máme protažené všechny polštářky, prsty na noze. Jak máme váhu vpředu, vzadu na patě, na palcové malíkové hraně. Dýcháme. Můžeme si trošku podřepnout, protáhnout tím, že máme protažená lítka. Možná se tady udržíme mnohem lépe než normálně. Vystřídejte nohy. Protáhněte prsty, pokrčte koleno, zvedněte nahoru druhou nohu. Musí tady být práce i středu těla, otevřený hrudník a zlehka můžeme pohoupat, zapérovat tady. Pokud to chcete mít těžší, zůstaňte v podřepu. Dýcháme, nemáme napětí v oblasti obličeje, není jsou tam stisknuté zuby. Ještě jeden nádech, výdech. S dalším výdechem povolíme dolů. Uvolníme nohy, prodýcháme. Zarolujeme jednou dolů přes kulatá záda. Až dolů k zemi pokrčíme kolena a obratl po obratli vytáhneme zase zpátky nahoru. Rozšíříme si prsty do široka. Zvedneme prsty, rozšíříme je. Vrátíme zpátky. Každý prst by měl být aktivní a několikrát ty prsty pokrčíme a natáhneme. Pokrčím, natáhnu. Jako kdybychom chtěli těma prstama něco sebrat ze země. Ještě 3, 2, 1 a poslední práce. Váha na levou a jako kdybychom zametali špička k sobě, od sebe, k sobě, od sebe. To samé druhou zamotáme vpravo, vlevo. Skvělá práce na chodidle. Je dobré těm nohům a prstám dávat nějakou aktivitu. Třeba když vám spadne propiska, zvednout si ji nohu. Naposledy zastavíme, srovnáme si nohy na šířku, kyčlí špičky dopředu, zavřeme si oči, zlehka pokrčíme kolena, váha dopředu na špičky, dozadu na paty. Ještě jednou. Doprava, doleva. Srovnejte se na středu tak, abychom měli bod pod palcem, pod maličkem, pod patou. Z těchto 3 základních bodů se vytáhněte nahoru.
uvolněte napětí. Povolte prsty, ale pořád je mějte pevně uložené v zemi. Opatrně otevírejte oči. Měli bychom mít chodidla pevně ukotvená v zemi, měli bychom mít aktivní podélnou i příčnou klembu, protažené prsty. A já věřím, že jste pevně nohama na zemi, že je vám mnohem lépe a že jste ulevili nohám od bod a povolili napětí v celé noze. Já vám za to moc děkuju, mějte se moc krásně a těším se zase příště. Hezký den. Thank you.